Velmi originální vystoupení si každoročně připravují děti ze Starého Podvodova, aby společně se svými maminkami oslavili den, který patří jen jim. Také letošní program svým nápadem a provedením nadchl všechny přítomné hosty. Co si dnes děti připravili? Tak děti si připravili takové pásmo písniček, básniček a tanců. A je to všechno na motivy pohádek a muzikálů, které byly v televizi, které všichni znají. Kdo se na programu podílel? Tak program nacvičovala s dětmi paní učitelka Hajdová. V rámci hudební výchovy nacvičili všechny písničky a potom ještě navíc k tomu ty tance a choreografii. I vlastně celou tu choreografii měla na starosti ona. Zázemí pro vystoupení poskytl místní kulturní dům, který se ovšem pro tyto účely proměnil v nahrávací studio. Nechyběl zde režisér, kameraman a samozřejmě ani účinkující. Ti se podíleli na natáčení videoklipu z jednotlivých vystoupení. Dneska jsme napodobovali písničky z různých pohádek a muzikálů. Třeba tady byla Noc na Karlštejně, my jsme dělali Adží duchové. Ty jsi dneska byl v roli režiséra, jak jsi v této roli cítil? No, já jsem se cítil dobře a líbilo se mi to. A musím říct, že to je dobrá role. Chtěl bys být třeba režisérem v budoucnu? No, jako já nevím, já bych byl radši spíš moderátorem, nebo nějakým hudebníkem, nebo hercem třeba. Dnešní vystoupení bylo pojaté velmi originálním konceptem. Jak vás to napadlo? No, my vlastně každým rokem děláme něco. Loni byla televize, ČT Starý Podvorov, tak jsme to dneska obnovili tak, že jsme udělali vlastně jako nahrávací studio pro tu českou televize Podvorov, takhle, abych to přesně pojmenovala. A jak jste z výkony dětí spokojená? No, děti byly perfektní, sice tam byly některé chybičky, ale to se jim musí odpustit, ta tréma hraje svoje.